dalšího videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu společně s Bozim. Ahojda. Ano, dneska lidi si tady dáme takový challenge si dáme, protože dneska tady máme mapu s názvem Find the Button Duel. Ano, dneska, nech mě bejt furt, dneska proti sobě budeme bojovat ve Find the Buttonu. Dneska proti sobě budeme bojovat tím stylem, že prostě budeme mít vždycky mapu a ten, kdo na ní najde ten button dřív, tak má bot. Což je prostě jaký super, že nevím konkrétně, kolik tam má být map, ale rozhodně dneska se uvidí, kdo je lepší v hledání buttonů. No takže, já ne. Myslíš, že ty? Jo. No, já myslím, že ne. Ne, já myslím, že ne, kámo, protože na 100% já to najdu. Najdu to jak sviň, hrozně rychle to najdu. Jak sviň. Tady si můžeme vzít nějaký týmy, já budu červená, klasika. Cože, ale dobře. Kde ti to vzít? Proč jsi vzal boty? Ještě, čekat. Jde ti to? WTF, kámo, jde ti to vzít tu červenou? Aha. Já nevím, proč mi to nešlo. Dej mi ty boty! Ne, já nechci modrou! Já chci červenou, kámo, máš jí na sebe. Ježišmarja. Jo, jo. A jo. ty jsi tu modrou právě na sobě neměl. No, dobře, tak se... Aha, už se nám to krásně otevřelo. Nice. Nech mě bej, hej. OK, v tom případě, Bozi už je připravený, pomoc, jakhle. Hezky, pomoc. Dobře, to jsem rád, že jsi připravený. No a... Alien, no, trošku. Jo, to je pravda, no. Můžu to odpálit do vesmíru. Tak ahoj. No, a samozřejmě, pokud se vám bude líbit a chcete nějaký podobný další takovýhle challenge na 100%, dej like. To napište do komentářů a určitě by like. Bylo třeba 800 lajků, ano, dej like. Like. Tak by to vážně super. Jdeme se do toho vrhnout, tady rychle vlezu do té červený koje. A OK, je to tady. Ahoj. Takže budeme mít takovouhle malou mapu na začátek. To už ho vidím. Aha. Jako fakt? Jo. Počkej, a kde? Dobře, já no tak... Já si srandu, prosím tě. Já si říkám, ty krása. OK, Team Blue versus Team Red. Tak pojď. To bude nice, kámo. Stay focus. Jdeme na to. Jsem připraven. Ježiš, tak už mi to sundej. Tady rozbiju. Už je nervní. Let's start the game. Jdeme na to. Pojď. Aha. No. Pozdě už je nervní, ty krása. Jdeme na to, pojď. Tři. A teď, a ještě si dáme ten odpočet, ještě jednou. Ne, žádný takový, kámo, find the button, někde tady bude, na se potřebuje. Aha, dobře. Button, kde by mohl být? Tady dole, možná. Musím zmást trošku. To se nám bylo, že? Aha, sakra. Lidi, ty krásu, ten button je celkem docela dost. To si děláš srandu, ne? Složitě schovanej. Což já zase jako na druhou stranu dobrý, že do Bozy jen tak rychle nenajde, jo? No napodobně, že jo. Kámo, děláš si stranu, ne? Počkej, já to chci najít. Ten button bude podle mě asi stonovej, si myslím. Že jo? Taky jsem si říkal. Tady není. Taky ne. Hej, já jdu nakonec ještě dolů, hej. Já taky, no. Mi přijde, že to někde tady bude schovaný pořádně. Do hajzu. Ty kráso, tak to je dobrý duel, ale je to takový zase ještě zároveň napínavý, že prostě ani no, jeden je to z nás napíně. To nedokáže najít. Aha, jo. Mám ho! Kde je? To je parkour, je na stromě. Co? OK, počkej, ty jsi zmáčknul už nebo ne? Jo. A že mi to nic nehodilo. Congratulations mi to dalo. You found the button. Musíš ho asi taky najít. Mhm, level 2. Jo a jo, dveře tady. Tím pádem, Bozi má teda první bot, jo. A jdu rovnou nahoru. Proč mám pocit, že je někde v Česce a to musíš... Já si myslím asi na 100% nebude, kámo. Dobrý, byl jsem, nebo někdy třeba tady za tou bednou? Já jsem sundal ten obraz, jo. Radši. No já ho tady vůbec nikde nevidím, ty kráso. Já bych mohl jít sem někam. Což je to bude někde... WTF? Já jsem úplně ani nemluvím. Já si myslím, že to bude někde tady vzadu. Proč mám u sebe už sklo a všechno? Já nevím. Proč ty nemáš adventure mod, že jo? Nemám, no. Hoď si rychle adventure, po. Aha. Proč tady žebřík ze zadu? Právě taky jsem si říkal. Ale nic se jim kolem něho není.
Kámo, proč tam je ten žebřík? Mě to úplně deprimuje. Mě taky. Mně se to vůbec nelíbí. Taky jsem si říkal, hele, ten, tam to na 100% bude, ale neviděl jsem to tam. Mamo! Kde? Jo! Kde byl? Je to jedna jedna. Hele, byl za dveřmama. Fakt? Normálně prostě otevřeš dveře a dole, dole to je úplně dole, otevřeš ti poslední dveře vzadu. Jo. A tam... A jo, no, lol. Máš ho? Jo. Tak jo, tak nice, tak to zmáčkni a pojď na startovní čáru, teďko další. Okej. Okay. Wow. Teď tady na zemi, ne? Jo, aha. No, je jich tady docela dost, no. Tři, takže, dva, jedna. Jedna, jedna to je a jdeme to. Teď. Aha, tak no, prank, tak super, no. Dobře. Musíš najít prostě ten správnej. Mě to portlo. Aha. No tak to je v háji, kámo. Mě taky ka... Ježišmarja, už nemám ještě na uzeu. Kámo, mám takovej speed, to si ze mě děláš srandu. Prank. Co? Dobrý, už mám normál. Hint mi to napsal nějakej. Jenže to tady není. Kámo, já vím co, to bude taky parkour. Nebo ne? Podle mě jo. Ne no. Ne, jsou jiná... Aha, ne, nebudu ti to říkat. Oni jsou úplně totálně všude. Kráso, kolik těch buttonů tam je. Prostě jeden z těch buttonů to je no. Jenže tvým úkolem je prostě najít ten správnej. Jestli víš kámo, tak já... Mám ho. Ale kde je vlna kámo, kde... Potřebuji najít vlnu. Já taky ho mám. Do hajzlu. A kde je vlna? Vlna? No, protože to může být placenutý na vlnu. Musím někde najít vlnu. Není někde v baráku? Jo! Podle mě... Ne, tak? Není. Podle mě to může být fakt jenom na tom stanovišti. Oh, já už vím, kde je! Ten parkour! Rychle! Parkour? No jasně, to nahoře, že jo, v té díře. Oh, do hajzu! Mám to. Ne, to si děláš srandu, kámo! Je to došlo, že jo, hnedka. Dobře, takže Bozy má teda... Obot? Má obot navíc. Tak, no. Taky jsem si to otevřel. Level 4, počkej, ty už jsi dál? Jo, jo, počkej, tak já jdu na začátek, nebo už běž? Na mě nečeká, to je hrozný. The Garden, dobře. No, tak to bude taky obtížnější, dej tohleto. Ty už to máš? Kámo, kde to je? No, kámo, počkej. Musíš jít úplně na ten strom nahoru. Já jsem šel rovnou na strom prostě. Rovnou na strom, jo, počkej. Jdeš na strom a tam prostě dírá dolů. Já teďka nepůl, já teďka budu stát na to, na startovní čáře. No vidím, tady je děura dolů, no. No a tam je button, že jo. Takže počkej, já nevím, jak se mám ještě dostat na ten strom, víš co? Musíš přes melouny a přes plot. Musíš jít na meloun, na plot a přes jabko, úplně přes poslední strom. Jo, už to tady vidím, no jo, hej. No kámo, já stojím na startovní počkej, čáře. Přes poslední strom říkáš, jo, a já stejně nemůžu dostat přes jabko jedno. Musíš. Ne, mi to nejde. Musí ti to jít. Musíš jít úplně na ten poslední meloun, na plot. Jo, možná tady tudy, počkej. Na poslední meloun, ne na to jsem byl, první. To jsem byl. A tam je jabko jakoby na to a skočíš na to, že jo? Jakoby úplně to jabko nalevo. Tam na to jde skočit a pak vylezíš. Jo, nahoru. Já už ten button vidím tady zatím, no. Tak lidi, hejdo mi dejte asi chvilku, protože já tady... Než já udělám ten parkour, tak hej, to asi uběhne třetí světová, protože to fakt jako já nemám rád ty parkour, no. Přesně to o tom já mluvím, hej. Mám to! Akát... Jo, dobrý, mi to portne. Level 5, disco. Tak na startovní čáru běž. No, disco trisco bude, počkej, já jsem se dostal zase přes ty melouny. Pořádný disco trisco. Dobrý, jsem tady, okay. Takže 3, 2, 1, jdem. Teď, pojď. OK. Koukal jsem se, no, dobře. Teď jsou nějaký music disky. Aha. Zatím teda nevidím vůbec nic, nevím, kde by to někde mohlo být. Nemá ho třeba někdo z nich v ruce? Nemá.
Dobře. To jsou všechno vlny. Kámo, řeknu, že tohle je daleko těžší ještě, tyjo, vůbec nevím. Tady je cápek nějaký smutnej. Co právě koukám spíš na ty lidi, jestli náhodou někdo z nich právě ten button nedrží v ruce. Jo? Mám button! Bozy. Fakt? Jo, dám to na stone. Ale... Yes! A jo, fakt, že jo, má ho v ruce. Mám a jak si ho vezmu? To... musíš jakoby mu sebrat nejdřív tu, ten chestplate, jo, a pak můžeš si sebrat ten button. Lol. A dáš a tak dobře, a ty jsi to říkal hned z začátku, že by to mohl mít. No, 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 právě, že by to někde mohlo být u něj, no. Takže jo, je to 2-1 pro Bozyho. Ne, 3-2, sorry, 3-2 pro Bozyho, 3-2. Mhm. Tak jo. A můžeme se dostat dál? Tak jo, jdeme to, 3-2 na teď, OK. Hmm. Jako vím, že možná tenhle ten level se dal třeba udělat i tak, že... jo, jasně, to bude přes ten Minecraft. Kdo to udělá prostě třeba rychlejc, jo, mohli jsme to třeba i takhle udělat, jo, ale tak to děláme už takhle, no, a dokonce tady nějaká... Jo, tady nějaký hint. OK. Hmm. Přece tady nic nevidím. Tady taky nic není. Jakoby já vím, že tam je ten hit s tím lapizem, ale dál to jakoby nevím. No však jo. Co pak máš? Jips. Já v čestce teda vůbec nic nemám. Mám button! Yes! Kde byl? Wow, tam vzadu máš čestku u toho lapizu. No. Tak. Vedle toho, nebo takhle, za tím lapizem je. A jo, jenom, taky milimetr. Milimetr no. Úplně totálně, no. Tři lidi. Tři, love, tři. To je to vyrovnaný jak svin teďko. Jo, počkej, jdu zpátky, no, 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 to nechci. Sam. Je to fakt teďko vyrovnaný. Dobrý, jdeme na to, 3, 2, 1 a bum, jdeme na to. OK, kdo to tady se najde dřív? Aha. Tam asi předpokládám, že nic nebude. Co třeba tady? Nějakej Mr. Snibbles? Kde by to mohlo být, do háje? Nevím, ale podle mě už to bude těžší. No je to furt těžší a těžší mi přijde teda. Jo, no. Počkejte, já to schválně zkusím hodit do toho breathing standu. Nic. Červená, zelená. Mám button. Kde? Je to tam lidi. Kde? Je vzadu, na tom modrým baráku, úplně běž k rohu. Dozadu do toho baráku, úplně k rohu. A vyskoš a koukej se za tu, no, vidíš to tam. Taky, low. Taky úplně náhoda, ty kráso. Oh no, kámo. Tohle bude zajímavý. Máme se zase na co dva, těšit. 1, teď. OK. Je to nahoře? Jo, já musím najít, já už vím, já už to chápu. Ne, mě to portlo úplně na začátek zase. To si děláš legraci, to jsem ne. Co pak? Já doufám, že na to taky klikneš, protože ty budeš tak nadávat. Nausea? Ne. Prostě co? Jsi pavučení a padáš do vojdu, že jo, celou dobu. Počkat? Mně se to otevřelo. Jo, tak ne, do vojdu. Počkej. Hej, on to pokračuje dál? Ne, ale mi to napsalo už jako... Mě to napsalo další level, ale nevím proč, že jsem... Ty můžeš být v tom baráku už? Jo. Tak ten se otevřel asi taky. Já jsem si myslel, že se neotevřel. Však neotevřel, ale... Což je divný teda. Ale já jsem na něco klikl a ono jakoby se ukázalo medium, ale... Nevím. Ježíš, tady je napsaný, on nemlatí do obrazu a já zničím všechny a pak si to přečtu. Jo, já taky, já zničím. Please don't touch, no, nevadí. Tady to není. Kámo, kde je ten button? Mám ho. Kde? Jdi do té zahrádky, do té vody. No. A dívej se před sebe. Nebo ne, dívej se na plot a pak doprava a pak před sebe. A musíš být ve vodě. A jo, no do háje. OK, level 10. Living room. Kolik to je? To je? Tím pádem to musí být buď 5-5 nebo 6-5, když to level 10. Ale my jsme... Jich to ani nenašli?
No právě, že to je tam ten level, že jo? Já ti říkám, že to nebylo spojený. Nějaký divný. No, mě to, mě to prostě napsalo muzeum medium, já nevím, jako další level, jak jsem na něco klikl a mě to portlo prostě do pavučiny a najednou mi to napsalo tohle, tak já nevím. Zvláštní, no a tak jakoby pro nás je to jakoby 4-3, že vyhráváš. Ok, tak jo, 3-2 je teď. Jdem dál, protože nevím, ne. Jako to je fakt nějaký bugnutý. To bož, Tak to ne, kámo. A já ho vidím, já ho našel. Já ale nemůžu taky, se no. k ním, nemůžu se k ale ním dostat. Právě. Já úplně tady na kameru říkám, hej, tady je, vidím ho. A prostě nechci ti to říct, že jo. Nope. Taky ti napsal nope? Jo. Doháje. Ale já ti řekl, to nebyl on. Aha, jo, aha. Ten duo to nebyl? Je to on, jenom prostě já myslím, že to nope, sorry, jako bylo jako, že toto, on to bylo. Já jsem jo, taky na někoho, jako víš, chápeš. No jasně. To to nedošlo. No, nevím, jak se máme k němu vůbec dostat. No. Furt to píše to samý, boha. Mám to. Jak? To nebyl on, kámo, ten pod tím. A jaký to byl? Kámo, dík tý peci, k tomu craftingu a úplně nalevo do tý díry, do takového toho čtverečku a podívej se pod to. K tý peci? No jo. Dohaj, to bylo... parchanti. To je fakt hnusně schovaný, tyjo. Ne, tak ročkej, neotevírej, nebo otevřej. Level 11, tři... The End. Dobrý, takže kolik to je? Je to prosím tě 5-3 momentálně, že vyhráváš, okay. Ty krásle. Dobrý, no. Velká škoda. To je Shulker Box. Ne, to je Shulker Box. Říkám, ale že tam, tam se nemůžu nikam kouknout. Mm. Tady button, tady nahoře prostě button není, no. On bude vidět jenom z jednoho úhlu, ti říkám. Na 100%, kámo. Jenom z jednoho úhlu bude vidět. Klasika. Že jo, ale. To bude fakt, kámo, jak minule, jak jsi to našel ty. Play čtvereček, podle mě. Nebo fakt jako jsme idioti, nebo vůbec nejde. Mám ho! Jde. Jo, a je to tak, je to pravda. Běž úplně dolů, no. Tam do takový ty uličky, odkud nemůžeš jakoby v filozofkách no. jenom vyskočit. No a no. Teďko je to napravo. Když se koukáš jakoby zpátky, tak je to napravo tam za rohem. Jo, aha. Ježiši. To jsou takový parchanti. Přesně tak. A no. 5-4 to je lidi, jo, takže jdeme dál. Furt vedu? Jo. Tohle bude pěkně hnusný. Ne. Nebo to bude strašně jednoduchý. Jenom prostě my v tom... Proč ti radím? Tak se soustředíme, ne? Kámo, já prostě a vůbec nevím. To je úplně... Pat. Jo, mám ho. Kde? Yes! Na listí nahoře. Na listí? Jo, je na listí. Může být nahoře. Na listí? Jo. Běž úplně dozadu. Úplně dozadu, no. A uvidíš ho prostě, že když budeš koukat jakoby směrem právě dopředu. Skákej nahoru a prostě uvidíš ho. Ty kráso. Takže no, teďka, no. Jo, 3-2, je to vyrovnaný, ne? Je to vyrovnaný po 5 lidí. To se mi nelíbí. Jo, jo. Cože bude? Mám ho. WTF? Oh yes! Kde? Běž dozadu. No. A tam máš takovej led a pod tím máš prostě prostor. Lol. Prostě to bylo, co jsi říkal, tady v tom ledu to jinak nebude. Okay, tak vedeš no. 6-5 lidí. Je to v pohodě, jdeme to, 3-2 teď, pojď. 6-5, tyjo. Mám ho. Kde? 6-6, u toho brnění vlevo, úplně tam u baráku v podzemí. U toho brnění. U brnění... Nalevo. Jo, vidím ho ten button. To je hajzl. Tak jo no. Co? Level 15, The Sever, difficulty hard, podle mě to je finálovej ten button, hard? Takže jdeme na to. Protože to je malý, kámo. Právě.
3, 2, 1, teď, 9 hodin, poslední, který to všechno rozhodne, je to momentálně teďko 6-6 a uvidíme, jak to dopadne. Víš, proč je to hard? Proč? Protože ty musíš jít dolů a tam je to temný úplně, ty nic nevidíš. No tak to je hezky v řeti. Čelej, projdi tou vlnou, nebo co to je? Tou pavučinou. Tak. Teď zjistí, že nebude, hej, a... A rage. Hm. Že tak ne, on to ještě není poslední level, já myslím, že už jo. Já se jmenuji nakláním v reálu, ne, tou hlavou. Kito. Jdím tam? Ach jo. A jeden, ani jeden z nás neví. Já nevím, jestli on může být pod vodou. Já právě taky nevím, právě teď koukal jsem se na brightness. Ale podle mě asi na vodě být nemůže, to by tam ta voda přece nebyla. No právě, ale jestli to nějak neudělali, víš? Když je to hard. Mám to. Kde? Jdi do toho většího prostoru v tom podzemí, do tý, jakoby, jak no, tam máš. Sem. No, tak tam máš, tak půjdeš vlastně úplně, jak to říci. K pavučině, tam jak máš tu druhý menší prostor, jak tam máš takovou tu hranici, úplně doprava, a nahoře máš díru a v té díře nahoře. Nice, mám to no. Jo, tady je to. Tak, jo, musíme zpátky dolů. Tak já nevím, jestli tohoto už je poslední level nebo ne. Je to, já vůbec nevím. 7-5? Ne. 8-7. No. Ah! Co? Co? Počkej, ty, co už tam, ty už tam šel? Jo. A tak to není fair. Ne, dělám se legraci. Tenhle ten race, on to evidentně dělaný jako race, že jo, ten, kdo to prostě všechno celý první jako udělá, tak prostě zvítězil. Jak ale... se rozbil hajzl. Asi. Prýč, ne, já prostě čekám, já čekám na 3, 2, 1 vyhrál, a teď. Jo. Vyhrál Bozy, protože on měl 8-7. Vyhrál no, Bozy. To bylo vojedno, no. Fakt to bylo vojedno, opět na těsno. Teda pokud se jako zase počítá do druhý, tak jsem vyhrál. A ne, co tam nebudem dávat. Lidi, tohle to bude tím pádem všechno z té mapy. Doufám, že se vám ta mapa líbila. Fakt bylo to docela dost těžký, abych se přiznal. A napíravý docela. No, docela jako dobrý to bylo, ty kráso. OK, no, tak jo. Doufám, že se vám videjko líbilo. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Tak jo, jde se, čus. Čau, čau.